Takže zdravíčko, já vás vítám u dalšího dílu Let's Play Return to Castle Wolfenstein s Wolfem, což jsem já, že? Tato mise specificky, nebo tento level, se odehrává ve starém znesvěceném kostele, plném takzvaných elitních strážkyň. To jsou vlastně takové speciálně vycvičené ženy, čupky, které jsou tady spojené při nějakým čarodějnickým, jak bych to nazval, cechem nebo nějakým prostě spolkem, jo, tady s touhle velkou tlustou náckovskou sviní, která se snaží oživit tady tyhle temný rytíře. Ne, ten v tom černém oblaku není temný rytíř, to je profesor Zempf, ale tady tyhle tři, co tam leží ta mrtvola, tak tu se snaží z ní získat nějakou esenci či co. A no prostě, to se dozvíte dále v příběhu. Já vám to nechci vyspoilovat. Ano, extraction process is beginning. Je to jenom otázkou času. Oh. Jo, tady vidíte to trošičku přeskinované na rukávech. Co jste viděli, ten malý kosoštverec pod tou páskou s Hakenkreuzem, tak to je vlastně runa života a myslím, to byl právě znak té společnosti, nebo té odnože, to Anne Herbe, ta měla na starosti právě tyhle fantasmagorické výjevy. Tady si teďka počkáme. Kde máš zbraň, ty kundo? Ty děvčico. By mě za co získala ten rytířský kříž, ty vogo, tam musela dobře sakovat někomu kok. Hello! Já ti dám hold, ty svině. Oh. Ty jsi měla pistoli s tumičem, ty mrško jedna. No, tak ti byla k hovnu. Hehe. Tak a teď jste rozkubáni všichni, nejenom tady chudák Josef, který byl torn to the shreds, ty velko. Tak jo. Jako tady sněky bíky fakt jít nemůžu, jo. Oni používají sice tlumené zbraně a všecko, ale to jako... Oh. Tak jo. Asi poslední moment, kdy jsme mohli jít sněky bíky. Hledáme se, rakev. Was zum Teufel? Hello. Ten tu odpočívá, jak já nevím co. Do piče. Mu navrhnuli asi ty obvazy, že jo? Tady to vlhkosti a ono se to tak cuklo do sebe. To se prý doopravdy stávalo. A oni potom právě z toho vznikly tyhle mýty, jo? Že prostě ololo trololo. Mumie existují, jako oživlé. Mumie má existují, že ale neoživlé. Tak. Jedna mrcha. Vy jste kde jako? Dobrý den, těší mě. Tak, tady potkáváte, nebo spíš jakože vidíte druhou novou zbraň. Samopal MP34, myslím to byl. Či co to bylo? Mě to připomíná teda Bergmana MP28, ale tohle je asi nějaká vytuněná verze. To je takový ten sapík, co je teďka v Battlefieldu 1. Za Němce, myslím. Ale Oberführer, to je taky zajímavé. V jednom nazýváte tyho Oberstem jako plukovníkem Wehrmachtu a v dalšímu nazýváte jako Oberführerem, což je nějaká hodnost jen už generálska. Tak se rozhodněte a nebo běžte do prdele, jak to přesně říká Vatomík. V tomhle má fakt pravdu. Tohle je nejdebilnější část této mise. Tady ty svině prostě dostat všechny... No, to je fakt někdy... za trest. Nabím. Ne, prosím. A jsme v prdeli. Ne. Chcípni, mrcho. Nikdo tě nemá rád, zhyň. Děkuji. Bíte. Tady na tyhle mrchy je fakt dobrý, možná ten Thompson, fakt. Jo. Prostě fakt na tyhle se vyplatí jenom tvrdá síla. Bych řekl, že možná brutální. Zhyň, ou. Pane bože. To je... Já ti dám, tak pojď sem. Jeden, dva, hop. Ou. Motherfucker. Tak jo, ještě jeden pokus. Hop. Myslím si, jsme ji dostali. O ano, tak. Tady ty střeva vykládají, že opravdu jo. A vidíte, proč to je krásně doškubaná? Protože to je genderfree granát. To je genderově vyrovnaný granát. Ten škube na sračku, jak ženy, tak může.
To znamená, myslím, se Strikem, úplně sami. Tak, hledáme se, tady bychom mohli odstřelit ty... Tam ještě nejsou spavnuté. Ale my to přečůráme. Dobrý den, ty šupko. Mrchy. Vyjebané. Boha jeho. Tak, tady zkusíme. Můj sniper děkuji, to se povedlo. Tady se mi párkrát povedlo zapackovat a spadnout dolů a zabít se, takže, no děkuji. Už jsem se bál, že se mi to povede tady taky. Lékárnička. Munice, granáty a křišťálová lebka, takže Indiana Jones confirmed. By the way, tato hra je vydaná dřív než Indiana Jones a křišťálová lebka, jo, takže bacha na to. Tak jo, pojďme na to. Tak je to MP34, prý ten sapík, co mají tady ty. Jo, strašidelná hudba. Vůbec tě tady nečekám, tý mrško jedna. Dobrý den, Tak ta evidentně prefajruje hodně. Zahrávala šíleně moc CSGO, bych řekl. Možná, že nás taky bude chtít jako prefajruna vyběhne na nás. To se jí stane samozřejmě osudným, že logicky. To je, jak se buřachla. Co jsem teda nikdy nepochopil, proč používají insignia Luftwaffe, tady tyhle dámy nebo slečny, či co to je za kurviska. Hele, já se sama nebudu srát, děvčata. Nahážu vám tam prostě granáty. Hele, já jsem nějakou trefil. Tak jo. Ještě jeden. Tak. Hezky, to se to, to musíte uznat, to se povedlo. Jo, a úkol ještě není splněný, protože úkol je eliminovat všechny tyhle čupky. Když jsem teda sprostý. No. Chcípni, nabijím, no. Oni jsou dvě. Tohle bylo zatraceně těsný. Wow, zatraceně těsný. Děkuji. Takže tady rozbijem bordel. Takže pánové a dámy, já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa. Děkuji vám ještě jednou, jste se na to podívali. Tento level byl takový trošku kratší, já vím, ale zvládli jsme ho einzwei, což jsem velice rád. A velice rád se sama uvidím u pokračování, takže zase někdy příště, nazdar, čau, ahoj.